temnoty nocí. S pořadem Ego. Ne, není to Ego, ale prostě jsem tady v tom malinkém bytě. A začneme prostě s nějakýma věcma, který prostě jsem nahrál asi před 2 týdnama nebo kdy. Dneska je den 25. Začneme se zkouškou kapely. Ale jenom kousek, ale jo, jako. Bubeník kapely Defenzi. A tak co nám řeknete o té kapele? Tak můžete vystoupit. Myslíš, že už tam bude Dan? Wow! S nám, jak vozíš kočárek. Tak to je ta narážka na to, že se mu narodila dcera. Jo, ona nám brečí. Takže dneska je 10.12. Včera jsme měli být v Brně, řekni nám, proč to nevyšlo. No, protože to je prostě Lukáše hovado. A všichni kšeftěva, který domluví. Nám, Lukáši, řekni teda svoji verzi, proč nejsme v Brně. Protože Martin, jako tím, že se narodila dcera, tak začal vymýšlet si, že nemůže spát. Takže se nám přihodilo to, že najednou zavolal z Brna a řekl, že neudělá reklamu. Tak jsem mu musel říct, že ne teda. No tak to odnou se a budu muset vypnout, to jsou kraviny takový. A tak můžu říct, proč La Provence už nehrajem. Proč? Protože jsou tam teplí a když se podívej takhle na Lukáše, podíváme se zblízka, detailní záběr, ano. Vidíte to, jo? Co? Prostě ta tkanička malinká, jak tam vysí. Je to tak prostě... Tak? Tady vidíte naší zkušebnu. Je sice trošičku velká, ale zase tam máme výbornou akustiku. Co nám k tomu povíš, Lukáši? Ano, přesně tak, je to hlavně ta akustika. Je tam trošku zima, no, ale jenom zimně. V létě je tam teplo. Tak mohli bychom tu kameru vzít někdy na prima jízdě, ne? Halo, bacha, bacha. Chceš spadnout, vej? Tady nám vůbec nikdy neteče voda. Kvůli tomu nám dávají tady cisterny, vidíte? Tak a blížíme se k opravdový zkušebně. Vidíte, blbě se to vidí. A to je zkušebna. Takže natáčíme, jak Martin bude volat Danovi. Jo, zdokumentovat, jo. Tady Dan. Počkej, se musím přiblížit. Ano, Dan Basa. Opravdu vytáčí. Už to zvoní. Takže tady někde bude. No nazdár. Tak. No a kde seš? Bude vevnitř. No. Tak jo, tak čau. Kde je? Tak už je tady. Dokumentovat. Tak nikde není. A máme mu jít píchnout věcma. Tak blížíme se do spektra. A přiže údajně Dan je na cestě. Martěs, je to tak? Je tady. Vidíte ho někdo? Někdo z kamery, někdo? Tak podívej se, co jsem si koupil k Vánocům. Nazdar, Luka. Nazdar. Jsi král. Ještě to je fakt tvoje? To jo. Dan má přece takový krásný fáro. Schválně, vidíte to auto? To je poprvé, co vidíme všichni tohleto auto. Je to
Konečně se to prokeslo, že tam nemá žádnýho oplava, ale obyčejnou. A chudák, ne, ne, ono se to prokeslo jinak, že chudák tatínek, aby Danovi koupil pořádnýho opla, musí jezdit tady tímto autem. Olové, opla jsem si ho koupil sám z vlastní. Z vlastní, co? No, ono tebe dělá gigola docela vyháčně, že? Ty kameramane, vole, tady máš bubínek, vole, přes jsem to točil, ty krávo, Jordi. Nechcete, abych vás natáčel? Dane, co nám řekneš? Dane, mám na tebe jednu otázku. Já ti zahraju ten konec a nauč se, takhle. Slyšíš, Lukáši, takhle to má být. Chci otázku. Co mi řekneš na probouzení telefonem? Ale to vůbec je hladná věc. Protože já mě nezbudit, ale vůbec začnu. Cože máš? Nepřijdu. Není tam Coca-Cola, že jsi skupoval Fantu? Já teďka piju pořád doma kolu, tak jsem skoupil Fantu, víš? Doufám, že tam to nepiješ, ale nebudeš pít, ale... To už prostě teda jako kolu mám dost, za první a za druhý jsem fakt doufal. Že jako kolu prostě to Lukáš pije a Fantu ne, jo, takže... Tak Lukáš jde vzít, jo, trošku. No, povídej. No nic, jenom mi zavolal. No nic, jenom mi zavolal kdo? Z Brna mi zavolal a řekl mi, že prostě... Má jenom 3 dny na odlepování plakátu, že by se to konalo úplně v jiným klubu, protože já nevím, co se tam, že oni tam... Aha, takže prostě se nebudu schopný to zařídit, je to tak? Ano, přesně tak, jako. Děkuji. Jo, no, já si musím dát 10 teďka na tání. Dojíme to knovo, stejně se to knovo. Vypni se, běž. Vypni se, ale běžíš moc dlouho, běžím. Říkám, běžím, aaaah. Víš, co by to bylo, ale... Za krásu, vole, vyhodit tu kameru z okna, pak chce pustit tu kazetu, víš co, jak to padá, vole, to by byl krásný záběr. Víš, to by bylo nejhezčí pustit basu z okna a nahrávat to. No, já to musím se hodit, aspoň víš, co to z nějakého 50. To je moje. Lukáši. To je moje piano. Jo, to bude tvoje. To je můj plakát, který jde fancy. A tohle bude mistr taverna. Nech. Tak on to tata viděl, že? Kde je? A vánoční stromek a dárek jeden. Dívej, tam pořád něco. Proč? No, nevím, jak to je, nahrávám takhle. Prosím. Tak jo, jsi na kamera, tak to říkám, jak zkusíš. Tak takhle, jak vidíte, to jsou ty talíře. Všechno, co tady je.
Takhle zbydlím já. To je hrůza. Ještě tam ten člověk. To je ještě větší hrůza. No, teď to hrozně... Teď to svítí. Teď to svítí. Jak to děláš, aby to svítilo? No prostě to jednou zmačknu. A proč mi to prostě blikalo předtím? Nevím, počkej, já to zkusím stopnout, jo? A. Ne, prostě svítí. A tam ti to jako ukazuje. Problém této kamery je, že člověk nevidí nikdy, jako kolik energie má baterka nebo co. Tak já si tam takhle, abych byl vidět celý. Jo, takhle si jdu vedle kamery a říkám si, že je to krásný. Vám ještě ukážu, co tady Martin si nechal, samozřejmě vychceně vyzvednout ze zkušební. Tady máte paličky. Ty má Martin paličky. Jsem tam vidět? Ano, a seš tam, nahrávám tě. Takže, a už jsem znova tu. Dneska je 13. Já tu nejsem. To jsem já vlastně, tohleto. Já to musím udělat chvíli. Já to prokecal, dělám si omeletu. To je hrůza, já vím, tady žít sám, dělat si všechno sám. Vyhazují nás z tohletoho bytu. Vyhazují nás. Problém je prý v tom, počkejte, já se vám ukážu. Takže problém je prý v tom, že pan Uher je pod nájmu a my tady nejsme hlášení, takže nás můžou vyhodit hned. Takže uvidíme, jak to skončí. Ale dnes večer máme koncert. O, tohle to už se dělá, budu s tím muset něco udělat. Takže čekáme na Dana. Takže chystám se na koncert. Už tě vidím. Tak co, já jdu do zkušební nahoře, do hudební si vzít nějaký věci, protože vyhrajem. Máš hudebnu. Vidíme. Tak jdeme nahoru. To je naše hudebna. Jdeme nahoru do zkušební. Zkušebnu už znáte. Tady. Na vrátnici. Já říkám tady. Ale tady je strašně blbý osvětlení, jak se říkám. Pořádku, že teď projíždíme čtvrtý Karlín. Jasně. V Polářově ulici zahýbáme doprava, jedeme do Pernerovy. Tady můžete vidět škálu budov, ano, po pravé straně. Toto je gymnázium, jak normální, tak i večerní. I večerní, jo. I cigánské gymnázium tady máme. To ne, cigánské ne, jenom pro bílé. Ano, vidíte tady studium při zaměstnání, můžete sami vidět a my jedeme dál. Takže toto je Praha. Tady jdu po hlavní ulici, něco svítí, někdo zvoní dokonce, počkejte. Takže jsem říkal, takže to byl Petr, to je jedno, tak tady něco svítí. Co to je? Tom. Jdeme dál. Ježiš, kdo to tam je? To známe. Tak lidi si z nás dělají srandu, protože nám nevěří, že prostě někdo je tak blbý, že nahrává. Co ty na to? Čistý video dopadne. Rock and roll, tak blbě se to vidí, ale tak to je jedno. Tak co nám řekneš za názory? Jak se cítíš před koncertem? Cítím tebe, vole, to v té kameře cítí nebudou. Už tam je? Je. Čurák už nahrává, tak chci jenom ukázat, že jsme šlohli nechtěně v té zkušebně tady peníze. Klíče, který budou... Co tam zase? Nic. Prostě to je hrůza. No, takže doufám, že nám... A promiň, spadl jsem si tě s pánem. Tak jsme podobný, nevím, no, hlavně ta vykovátá. A je to nějaký nezavostření, člověče? To nejde, je to nezavostření kvůli tomu, že buď to blbě vidíš, nebo protože tady málo světla, víš, on je to starý model.
A hlavně vás to můžu, já si to pak natočím. A nehybej se mi tolik, nehybej se mi tolik. Ano, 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 dobrý, mám tě, povídej. Takže, já se prý moc hýbat nemám, aby ten... Takže já tady zůstávám, to stačí. Jo, mohl bys to vidět. Tak tady je to docela na hovno. Je strašně blbý. Ne! Fuj! Strašně blbý světlo, no. To máme vždycky natočený a hraje to sami. Ježiš, vidíte to, to je doutník, protože táta konečně slaví dítě. Vidíte, tohle to jsme dokázali my, prázdnej sál. Náš telefon, on totiž se rozbil. A my jsme, takhle teďka funguje, jo? Jsem ho musel upravit. A je tady ten stromeček pořád. A vidíte, jaký neskutečný bordel tady v tom pokoji, to je fakt hrůza. Ty jsou zprávy tady, že jo? To moc neuvidíte. Ale je to prostě šílenost, šílenost, šílenost. Prostě to teďka budu muset trošku uklidit. Ale je to hrůza, když člověk bydlí sám. Já, dneska jsem to řekl už předtím, že bohužel to nějak nezafungovalo, jsme se měli sejít s kapelou, kde máme kus telefonu. Ale problém byl samozřejmě, že neměli Tak už se tam natáčím znova, egocentricky. Už sebe natáčím egocentricky. Dneska, jak můžete vidět, je už 14. Ještě jsem našel nějaké sušenky. Jinak tady bych se vůbec nějak nenajedl. A mléko jsem našel taky. Vidíte tohle? No, není to přímo, že bychom se stěhovali, i když za dva dny už bychom se měli stěhovat. Petr nějaký, na nějaký oslavě, ale teďka jsem tady sám, přestože je noc. Ještě ukážu, kolik je hodin, vidíte, už je půl noc. Skoro. No, vlastně, ani ne. Já se tady chystám na koncert, zítra musím v 7. Pojedu do Mariánských Lázních. Možná si vezmu s sebou kameru, možná ne. Spíš ne, no. Ale prostě možná trošinku, i když baterky nebude moc, no. Tak já vás zatím opouštím. Ale těším se dál, čau. Takže tohle to jsou Mariánské Lázně. Jste se jmenuje Mariánské Lázně, posledu vylovujeme sonáre. Místo, kde budeme hrát, je přímo před námi. Musím provést drobnou úpravu, to nebyly Mariánské Lázně, ale Františkové Lázně. A to se uvidí hnedka za chvíli kvůli tomu, že řeknu, že tam uvidíme svatého. Co tu vy toho moc nemáte, že? Tohle to je hezký místo na obývání. Ne, budeme prý obývat, jako budeme bydlet v Chebu, aby tady má Cheb. Takže blížíme se parkem, jak můžete vidět, přímo k Mariánským, mířím přímo k Mariánským Lázním. Jsem skoro do něj vrazil, vidíte? Tak tohle to ne. To, co vidíte, je sál, kde hrajeme. Pokud vidíte la sala, to suoneremo. Teda. Tak tam jsou dvě sály. V tom menším je restaurace a tam budeme hrát my a střídat se s Beatles Generation a tak dále. A v tom větší budou se střídat spousta jiných lidí.
dokonce myslím i známější. Dneska tam bude přes 2000 lidí, jenom v tom velkým a v tom malým takových 800, 900. A budu tam hrát s kapelou In The End. In quello grande ci saranno anche delle persone abbastanza famose, nella sala grande, nella sala piccola suoneremo noi. Oggi suoniamo di fronte a 2000 persone. Tak tohle to jsou prameny lázeňské. Tady se pije a dneska je to zavřený. Qui si beve, quelli sono le sorgenti, quelle sono le sorgenti. Oggi è chiuso. Kéž bychom se mohli ubytovat v něčem takovým, budeme se muset uspokojit zřejmě nějakou malinkou ubytovnou v Chebu. Magari riuscissimo a andare. Magari dormissimo in un posto come questo, invece noi dormiremo in un'altra città che si chiama Cheb. Una delle tante sorgenti che non si sposta per la menù. Questa è schiena. Za ním jsou ty býváky obří. A tam to nejhezčí z Františkových lázní. Traktor. Martě si moc se nesměj. Tím pojedeme z Prahy do Františkových lázní. Takže budeme pít mít zaplacení až do Chebu taxíka. Dokonce vám fakt z toho ten Míra bude moc dost vydělávat si. To asi, že si z toho vydělá dost. Che quello lì era il trattore, la cosa più bella di Franciscovi Lasni. Scherzavo. Vamo!